Vítám vás u prvního videa kurzu Základy jógy. V tomto úvodním videu se společně zaměříme na protažení a relaxaci. Soustředit se budeme na dech, který je velmi důležitý a prospěšný ke zklidnění těla a mysli. Ukážeme si i ásány, tedy jógové pozice, které napomáhají k uvolnění celého těla. V průběhu cvičení vás prosím, abyste respektovali aktuální možnosti svého těla, nepřekračovali vaše hranice a byli k sobě ohleduplní a laskaví. K podložce si připravte složenou deku, polštář či jógový blok. Namasté. Jogínský pozdrav doslova znamená v překladu klaním se ti, kdy spojením vašich dlaní a přiložení vašich palců na hrudní kost vzdáváte úctu svému božskému i vašemu učiteli. Položíme se na záda. Záda rozložíme po celé ploše, necháme pokrčená kolena a paže otočíme dlaněmi vzhůru. S výdechem spojíme chodidla k sobě a kolena spustíme pomaličku k zemi. Do pozice blaženosti Supta Baddha Konasana. Hluboký nádech a výdech ústy, jako když sfoukáváte svíčku. Povolte celé tělo s každým výdechem. Zavřete si oči a vnímejte kontakt se zemí, kde se vaše tělo dotýká podložky. Uvolněte ramena, povolte svaly v obličeji a vnímejte, jak vaše kolena s každým výdechem klesají níže k podložce. A obraťte pozornost k vašemu dechu. Hluboký nádech nosem a očistný výdech ústy, jako když sfoukáváte svíčku. Opakujte, kolikrát potřebujete. Vypusťte s výdechem vše, co vaše tělo nepotřebuje, nebo co už v sobě nechcete chovat. Cítíte tah ve vašich tříslech a na vnitřní straně stehen. Nádech veďte do bříška a s výdechem pupík lehce k páteři. Dejte prostor orgánům v břiše, vašemu trávení, vydýchejte nespracované emoce, které se nám v bříšku ukládají. Pokud vás příliš táhnou vnitřní strany stehen, oddalte vaše paty od vašich sedacích kostí. Pokud máte bolest hrudní páteře či vašich beder, vypodložte vaši hrudní páteř tímto způsobem. Vypodložení zvolte takové, aby vám bylo příjemné. Cítíte uvolnění svalů podél páteře a mezi lopatkami. Pokud vás trápí i bolest krční páteře, podložte polštářkem
nebo jogínským blokem. Hluboký nádech a výdech. Nádech veďte do oblasti břicha. Masáž vnitřních orgánů a uvolnění svalů bederní páteře. Pozorujte váš dech, vnímejte, jak se právě teď cítíte a co prožíváte. Přeložte ruce na vaše břicho, abyste lépe vnímali každý nádech a výdech. Prohlubujte každý nádech do oblasti břicha. Vydechněte z břicha a výdech směřujte níže do pánve a přes pánemní dno ven. Nádech naplňte bříško vzduchem, výdech veďte do spodního bříška, pánve a pánemního dna ven. Uvolněte jej spolu celým tělem. Ruce položte na spodní část vašeho hrudníku a každý nádech veďte do této oblasti. Nádech stoupá vzhůru, bránice klesá do břišní dutiny a vzduch prostupuje mezi žebra. S výdechem bránice stoupá do hrudníku. Položte vaše ruce na horní část hrudníku pod vaše klíční kosti. A nádech směřujte do této oblasti. Uvolněte ramena i svaly v obličeji. Sledujte váš hrudník, jak stoupá vzhůru s nádechem a rozpíná se do stran. Vnímejte uvolnění svalů podél páteře i mezi lopatkami. Uvědomte si plíce i tlukot vašeho srdce. Dejte jednu ruku na oblast břicha a druhou na váš hrudník a spojte všechny 3 oblasti v jeden nádech a v jeden výdech.
prohlubujte každý nádech i výdech v plném jógovém dechu, který sklidňuje náš nervový systém i mysl, zpomaluje tok myšlenek, zvyšuje kapacitu plic a imunitu. Buďte si vědomi vašeho dechu, který nás vrací do přítomného okamžiku i do našeho nitra. Povolte paže a vraťte zpátky podél těla. Hlavu poválejte ze strany na stranu, jemně. Protáhněte dolní končetiny a natáhněte před sebe. Probuďte zahýbáním prstů u nohou i u rukou. Probuďte celé vaše tělo. S nádechem otevřete oči, vytáhněte vaše paže za hlavu a protáhněte se do dály. Jako když ráno vstáváte. Hluboký nádech a výdech. Prodýchejte alespoň 2krát. Nádech a s výdechem vraťte vaše paže zpátky k tělu. Otočte dlaně na podložku a pokrčte nohy v kolenou. Stehna na bříško a obejměte vaše nohy za koleny. Hlavu protáhněte do dály, srovnejte celá záda. Nádech, přitáhněte vaše stehna ještě blíže k vašemu břichu. Ramena zatlačte do podložky, flexe chodidel, špičky prstů míří ke stropu a paty dopředu. Hluboký nádech a výdech. Pozice Pavana Muktasana, vyháněč větru. Výdech, přitáhněte ještě více stehna na břicho. Potom pusťte jedno koleno a protáhněte před sebe. Chodidlo fajfka, zpevněná končetina, druhé stehno pořád leží na bříšku, ramena k podložce, přitáhněte stehno ještě blíže, nádech proti stehnu. Potom vyměňte nohy a pokrčenou nohu natáhněte před sebe, chytněte druhé koleno a přitáhněte blíže na břicho. Cítíte protažení vašeho třísla natažené končetiny, protažení hýždě i uvolnění zádových svalů. Ramena k podložce, temeno vytahujte za sebe. Hluboký nádech a výdech. Tato pozice pomáhá našemu trávení.
masíruje vnitřní orgány a protahuje i uvolňuje celou zadní stranu těla. Přitáhněte druhou končetinu zpátky na bříško. Obejměte nohy, ramena k podložce, uvolněte záda a pohoupejte se ze strany na stranu. Cítíte uvolnění vašich beder. Potom pomalu zastavte. Přejděte k další pozici, k pozici šťastného dítěte Ananda Balasana. Odtáhněte vaše kolena vedle hrudníku. Chytněte palečky u nohou a chodidla vytáhněte vzhůru ke stropu. Ramena zatlačte k podložce. Hluboký nádech a výdech. Cítíte uvolnění celých zad, vašich hýždí i zadní strany stehen. Pokud máte problém chytnout se za vaše palečky, chytněte ze zadu vaše stehna ze zadní strany. Nádech a výdech. Potom povolte vaše dolní končetiny, spojte stehna k sobě a přetočte se na jakýkoliv bok. Nádech a výdech a s dalším nádechem přejděte do jakéhokoliv sedu. Srovnejte páteř, uvolněte ramena. Zapojte spodní bříško, aby vám záda bederní části necouvala dozadu. Ruce položte na kolena. Hluboký nádech a výdech. S nádechem přejděte do mírného záklonu, tak, abyste nevyvěšovali hlavu a vaše krční svaly vám vaši hlavu podržely. S výdechem do mírného předklonu. Nádech, mírný záklon. Výdech, předklon. Naposled nádech. A s výdechem do předklonu. Poválejte hlavu ze strany na stranu. A s nádechem ouško, jako byste chtěli položit na jedno rameno. S výdechem v předklonu půlkroužek na druhé rameno. Nádech a půlkroužek na opačnou stranu.
Nádech na rameni a výdech. Druhá strana. S výdechem vraťte zpátky do předklonu a narovnejte hlavu na střed. Uvědomte si vaší páteř, jestli je kolmo k zemi. Narovnejte záda. Stáhněte spodní bříško, spažte ruce nad hlavu, vytáhněte se z pasu. Chytněte levé zápěstí. Nádech a s výdechem přejděte do úklonu k pravé straně. Cítíte protažení oblasti mezi hrudníkem a vaší pánví, mezi žeberní svaly. Spodní bříško pracuje. Ramena stáhněte od uší. A s výdechem se vraťte zpátky na střed. Chytněte pravé zápěstí a s výdechem úklon na levou stranu. Nádech a výdech. Vnímejte protažení celé boční strany. A s výdechem vraťte zpátky na střed a uvolněte vaše ruce. Rozhýbáme páteř, takže s nádechem chytneme kolena a hrudníkem přejdeme dopředu, otevřeme ramena, pohled před sebe, výdech. Vytáhneme bedra dozadu a lopatky od sebe. Nádech, otevřeme hrudník. Výdech, lopatky od sebe a dozadu. Pupík k páteři. Nádech. Otevři hrudník. A výdech. Bedra a lopatky dozadu. S nádechem na střed. Přejdeme do další pozice. Do pozice Hole Dandasana. Natáhněte nohy před sebe, flexe chodidel, špičky prstů vzhůru, zapojte svaly vašich nohou, ruce položte vedle vašich kyčlí, zapojte vaše bříško, narovnejte záda, aby páteř byla kolmo k zemi. Nádech a výdech. Nádech, otevřete hrudník, pohled před sebe. Zapojte svaly vašeho břicha. Pokud cítíte přílišný tah zadní strany nohou, pokrčte kolena nebo si vypodložte sedací kosti dekou či blokem. Nádech do hrudníku a s výdechem povolte celé tělo. Přejděte do další pozice, do pozice kleští Paschimottanasana. Nádech. Pozice hole. Vytáhněte se z pasu, zapojte svaly vašich nohou, zpevněte váš střed těla a s výdechem pokrčte kolena a přejděte do rovného předklonu.
Ruce položte na vaše holeně nebo vaše stehna. Nádech do hrudníku a výdech. Cítíte tah celé zadní strany těla. Bříško pokládejte na stehna. Vnímejte prostor mezi pánví a hrudníkem. S nádechem vytáhněte se z pasu. Zkuste propnout vaše nohy. A s výdechem přejít do hlubšího předklonu. Máte rovná záda, ramena od uší. Pupík vtahujte k páteři s každým výdechem. Nádech a s výdechem uvolněte a povolte celé tělo. Narovnejte záda a pomalu přejděte do lehu na zádech. Nohy položte na šířku vaší podložky a špičky chodidel vytočte ven. Paže podél těla, dlaněmi vzhůru. S výdechem zavřete vaše oči a povolte celé tělo. Hluboký nádech a výdech ústy. Pozice mrtvoly, šavasana. Vnímejte, kde se vaše tělo dotýká podložky pod vámi. Pozorujte každý nádech a výdech. Povolte svaly v obličeji. Vnímejte chuť, kterou cítíte. Zvuky, které slyšíte. Obraťte pozornost do vašeho nitra. Zaposlouchejte se do vašeho tlukotu srdce.